Dneska si zahrajeme matchmaking s jedním z nejvzácnějších nožů na celém světě. Ten nůž není můj, půjčil mi ho jeho aktuální majitel, což je Čech, který ho prodává, a jedná se o tenhle ten klasik Knife Crimson Web. Můžete ho znát z mých předchozích videí, pokud jste je neviděli, mrkněte se na ně. Jedná se o jediný nůž tohoto typu na celém světě. Tohle to je unikátní skin, který mám v inventáři jenom já, nikdo jiný na celé planetě. Pojďme si s ním zahrát, není čas ztrácet čas, kámo, já se klepu, já jsem hrozně happy, že ho mám. Moc děkuju za tu příležitost, že mi ho půjčil na týden. A pojďme s ním udělat content, pojďme vyhrát další jednu miráž. Jdu si pro tebe, globále, jdu si pro tebe. Koukám, že za téčka mám docela zajímavý rukavice, mám ty modrý. Nevím, jestli se to k té červené hodí. Napište. Čau, bráko. Napište mi do komentáře, jestli se vám líbí kombinace modrá a červená. Tady tímhle tím stylem, protože já si nejsem úplně jistý. Jo, nevypadá to vůbec špatně, kámo, ten nožík je úplně nádherný. Doufám, že s ním hned neumřu, když jsem. A mě rašou. Markár. Nice. Nice, dobrý. Ne, on mě dá z marketu, unlucky. Věříme mým spoluhráčům, že to zvládnou, skvěle. Zatím hezky, zatím dávají hlavy. Dávají hlavy jak mašiny. Good job, guys, good job. Kvalitní začátek, tak smoukneme si okno. Šup, opa. Letí I smoke window, few seconds. A týpeček nečeká, týpeček prostě běží. Já mám bombu, beru ji na mid. Ježiš, to bych hrozně nechtěl. Connector dead. Pohodinda, nechali jsme ho utéct, ale máme kolo. To bylo takzvaně na brain, na taktiku zahraný. Ne, kámo. Škoda. A nechápu, kam to střílilo. To mělo pocit, že ten spray musí jít na něj a ono to šlo někam úplně do háje prostě. Chceš si otevřít pár beden v CSku? Wow, shit. Chvíli počkej, mám pro tebe návrh. Na stránce csgo.net máš na výběr ze spousty různých casek s mnohem lepšími dropy než přímo ve hře. A jasně vidíš, jakou pravděpodobnost máš na který skin. Peníze si můžeš dobít různými způsoby, jako je PayPal, kreditka, CSGO skiny nebo třeba krypto. A navíc získáš 40% ke svýmu depozitu, když zadáš kód strt. Když ti pak něco padne, můžeš svůj skin zkusit upgradeovat nebo si dát case opening battle s ostatními hráči. Tak se bav a hodně štěstí. Odkaz je v popisku a nezapomeň na kód CTRT. Tím padl týpeček, ojoj. Máme výhodu, ale taktická pauza. A vy můžete tu pauzu využít na to, abyste mi dali odběr. Mrk. Jo, tady to vypadá na poměrně rychlej pušáčkovýho sajtu, tak na to se musím připravit, kámo. To je moje parketa, palác. Prosím, zabij ho, entry, potřebujeme entry. Usprejuj ho. Oni, běž, brácho, běž. Trhej. Nice, to je drak. One city, one jungle. Flashing city. Ty kokos, tak já mám teď nejdebilnější pozičku na světě. Kámo, já jsem to ještě vypnul. Říkám, že to je úplně hrozná pozička, takový úhel se nedá držet. Pěkná práce. Dobrou jsem mu dal do té jungle, by the way, ty kokos, jaký vypínák. Pojďme zkusit třeba Bčko zabít, nebo podles. Podles je dobrý nápad. Skvělý nápad. Straty, to by to myslí dnes. Kámo, já dostanu Hčko přímo na hlavu, že mě to ještě zasekne. Nevím vůbec, kam jdeme, nevím vůbec, co děláme v tom kole. My jsme tady rozutečený jak krysy prostě. Ne, ty vole, jak jsem mu cinknul ještě, kámo. I předtím, to je škoda, ten byl normálně skoro umřít. Já mu zase Hčko, dvě Hčka na hlavu dostanu. Ne, what the fuck, what, ne, co se tam stalo, kam jsme zmizeli. Takhle se dá popsat to, co právě teď cítím. A slzička ještě. Nazdar, tu máš. Nazdar. A. Lulky, dobře dožnul ten flash, ale je tam ještě jeden, ten se mu to flashoval. Pojď, sprejuj jako o závod, o život, nevím. Ty kokos, kámo, to je close. Ne, jemu tam nejde jít. Rip. Yeah. Tak já jdu hrát asi Ačko, to je pro mě docela nezvyklá pozice. Když už hraju tu miráž často, tak ať to trošku prostřídám teda. Ok, jdeme najednou 3 na A, tak to je velký špatný. Mrtvej. Nazdar, misko. Car, dead car, bench. Bench low. Ne, nemám náboje. Ty kokos, já jsem ho nemohl trefit, ne. Dobrý, 2 killy, krásná práce, neuvěřitelný stratman, opět potahal, to je tím nožíkem, ten, kámo, s těmahle rukavicema červenýma. Hoši, to je clean, jak.
Tupelis. Konektor. Ne, proč mi přišel z toho konu? Já jsem přesně čekal, že se tohle dostane, že tam ten Marcellus Cikokos přijde. A doufal jsem, že můj spoluhráč tady v okně měl one job, nenechat mě jít do toho konektoru a stejně mě tam pustil. Tak my vyhrajeme pistolky a necháme si prodělat toto. To je katastrofa. Ty kokos, jeden tam je a má málo. Jak? Hua! Haluza, kámo, už nevím, 40 v jednom jsem mu dal a toho jsem zabil, když jsem mu dal jedna v jednom. Jak jsem tomu dal 40 v jednom? Jsem do něj střílel tak 1000krát podle mě. Beru vipo, kámo, tady ta hra mě nebaví, když nemám vipo v ruce, takže prostě musím mít vipo v ruce. Kámo, to je autista, já ho nebudu píkovat. Oh, no tak urvali jsme kill, jako. Žádná sláva velká, ale kill máme. Nazdar. No tak to je v řiti. Ne, já jsem tak hrozně špatnej. Jak to, že to nezabiju? Jsem mohl zabít prostě 3. Místo toho zabiju jenom jednoho, že jo? Jsem křivák, křivej. Prosím, retakněte to, kluci buci. Nice, jeden. Já jsem mu dal nohu, nebo co? Já jsem ho hitnul přes tu krabici nejspíš. Nice. Kolik jsem jich rozhitoval těch týpků? Já jsem všechny hitnul do nohy, nebo jak? 48 a 47, what? Kámo, já jsem sniper s největším damagem a s nejmý killama. Nazdar. Nazdar. Já jsem nějaký střelec. Tu mid. Kámo, zase ten mis, tupec tupej, mě prostě odchytí na midu. Kámo, ne, my zase prohráme kolo takovýhle, to je bída, no to ne. Jungle. Kámo, proč je tak pomalej? Proč je pomalej? Já jsem čekal, že mi přijde prostě o sekundu dřív, ale ne. Týpek se zastaví, že jo? Takhle by to nikdo nezahrál. On mě, vyloženě mě zabil kvůli tomu, že je pomalej. Bíraš, guys. Nevidím vůbec nic, kámo. Já se snažil, ale jako neviděl jsem nic, byl jsem úplně vymlíkovaný, jak mlékař, kámo, z Kunína. I know, bro. Já už jsem zapomněl, jak se sprayuje tady s touhle M4-kou. 1v3, dream. Ne, hlavně, že jsem mu dal dink, tyjo, do toho konektoru. To je škoda. GG, kámo, hrál jsem bídně, bohužel. Moc jsem se soustředil na ten jeden z jedna nůž. Goldnou jedna, prostě, bro. Jdu si pro tebe, globále, jdu si pro tebe. To je hrozný. No nic, díky za zhlídnutí, mějte se hezky. Čau.